Ahoj, tady Anička. Ahoj, tady Lucka. A vítáme vás u první epizody EasyCzech. Dnes se nacházíme v ulicích Prahy a ptáme se Čechů, co to znamená typický Čech, jak vypadá, jak se chová. A také se ptáme, jestli se tito lidé cítí jako typičtí Češi. Tak jo, jdeme na to. Jak si představujete typického Čecha? Je super, to je super otázka. Já jsem nedávno byla na Erasmu, takže ty kulturní rozdíly mám trošku navnímaný teďka. No, takže typický Čech pro mě jako pejorativně je chlápek, co má kraťasy, ponožky v sandálích, pivko, teďka se hraje hokej, že jo, takže zadanávat si na kluky, jak to prostě nezvládli a... No, každý trenér prostě ze sedačky. Ne, ale tak, abych řekla něco hezkýho, tak si myslím, že Češi jsou jako mírumilovný, klidný, tolerantní, takže takhle si představuji typického Čecha. Ponožky a sandály. Teď bych to asi ukončila. A vy, jak si představujete typického Čecha? To jsem přesně chtěl říct to samý, jo. Takovýho baťuškáře se svačinkou. Typickýho Čecha, bohužel si ho představuju jako toho vyvaleného staršího chlapa u televize s pupkem, s půl litrem piva u fotbalu. To je těžká otázka, jakože já hrozně nemám rád stereotypy, ale samozřejmě moje představa je ta stereotypní, takže je to prostě pivo v Chorvatsku, zmrzlina, něco takového, no. Typického Čecha, no tak to je záludná otázka. Asi bych měla odpovědět, že to bude nějaký člověk s ponožkama v sandálech. Nicméně, vzhledem k tomu, že už jsem docela dlouho v Praze a pohybuju se mezi lidma, který taky pracují v Praze, tak si asi typického Čecha představuju čtyřicátníka ve smokingu, vysoce postavenýho, zcestovalýho, asi jako samý pozitiva, řekla bych, no. Typického Čecha, bohužel úplně ne někoho, kdo se moc usmívá. Ne vždycky úplně ochotného asi. A představuji si ho, že bude mít v ruce pivo. To bude asi tak nějak všechno. Jasně, a nějaké vzhledové vlastnosti, nebo jak ten člověk vypadá? To si myslím, že je dost rozmanité, to bych asi úplně nedala do žádné kategorie. Tak, když budu se nad tím zamýšlet, tak to bude pravděpodobně někdo, kdo bude mít středoškolský vzdělání, bude měřit asi zhruba 170 cm, možná muž bude o něco vyšší. Postavou bude trošku zavaletější, vyšší hranice BMI a jeho typický zájem, když to bude muž, tak bude to asi fotbal a pivo. A když to bude žena, tak ta bude víc orientovaná na domácnost, rodinu, případně na společnost okolo sebe. Jak si představujete typického Čecha? Typický Čech má rád pivo, určitě. Dívá se na fotbal nebo na hokej. Občas se zastěžuje. A myslím, že není moc pyšný na to, že je Čech, že nejsme pyšný na češství. Jako třeba ve srovnání s ostatními národy, například s Amerikou, tak vůbec. Že bychom se někde vyvěsili naší vlajku, to ne. A napadají vás ještě nějaké české stereotypy, jak český člověk vypadá, nebo jak se chová, nějaké takové ty typické stereotypy? Já myslím, že klasický stereotyp je, že nosíme ponožky v sandálích. To je asi hodně zažitý i v zahraničí, si myslím. A potom právě přesně to, jak jsem říkala, že si stěžujeme, že pořád máme s něčím problém. Si myslím, že taky. A to je asi všechno k tomu, jak vypadáme, tak mě napadlo takové jako ne úplně upravené oblečení. Přijde mi, že třeba i často nosí, když jsme někde třeba v zahraničí, Češi, třeba dres s nějakým jménem, jako českým hokejistou a tak. Takže to mě napadlo. Přijdete si vy jako typická Češka? Vzhledem k tomu, že v mojí práci se pohybuju v hodně mezinárodním prostředí, tak si myslím, že jsem hodně jako splynula s tím mezinárodním prostředím, takže asi úplně ne. Vy se cítíte jako typická Češka? Asi jak kdybych řekla. Já se právě snažím o to usmívání aspoň. A
Řekla bych, že úplně asi ne vždycky, ale někdy asi jo. No, jako typicky Čech si nepřipadám, ale to asi řekne každý člověk, takže nepřipadám, no. A ten hlavní důvod, proč ne? Myslíte vzhledově, tak vlastně jo, vzhledově si asi připadám jako možná typický Čech. A vlastnostmi? Proč byste řekl, že třeba nejste ty úplně typický Čech? No, protože teoreticky tak jako pívám sice rád, ale nepiju ho moc a není to můj hlavní koníček. A v Chorvatsku jsem byl jenom jednou. Přijdete si vy jako typický Čech? Občas. A ne, že bych na všechno nadávala, ale občas jako mám takový pocit, že to není tak, jak podle mě třeba a nadávám na to a to je takový typicky český a Češi rychle odsuzujou. Takže občas rychle odsuzuju, než bych to třeba něco nebo někoho poznala. Neřekla bych, nejsem vyvalený padesátník u televize, na fotbal nekoukám. Nevím, takhle podle těch stereotypů asi ne, ale jinak já jsem jakoby hrdá Češka, mám ráda Českou republiku, je to krásná země, takže jsem Češka. Nevím, jestli typická, ale jsem Češka. Taky občas, jako já se budu opakovat, já jsem měl začít já odpovídat, ale přesně tak, člověk je pesimistický, nebo Čech je pesimistický, a když se to člověk uvědomí, tak nechce takový bejt, takže se snaží bejt pozitivní, takže tak půl na půl. No. Úplně ne, dle toho, co jsem řekla, jako věřím, že si tolik nestěžuju a že se nesnažím hledat tolik problémů, ale když zase přemýšlím nad lidmi, které znám já a jsou Češi, tak vlastně takový vůbec nejsou. Takže to je asi podle mě opravdu stereotyp, který je zažitý, ale není to pravda, doufám. Cítíte se vy jako typická Češka? Asi jak v čem? No, pak bych to uzavřela. Doufáme, že jste se dnes dozvěděli něco nového a budeme se na vás těšit příště. Tak ahoj! Ahoj!